Vítám vás u třetího dílu tutoriálu o webovém frameworku Bobril. Moje jméno je Tomáš Rud a jsem team leader a software developer ve společnosti Quadient. Dnes si ukážeme, jak si psaní webových aplikací usnadnit pomocí UI frameworku Bobril Strap. V minulém díle jsme si vytvořili jednoduchou to-do aplikaci, využívající Bobxový store a sestavenou z jednoduchého formuláře a seznamu položek. Tyto části byly tvořeny vlastnoručně napsanými komponentami button, checkbox a textbox. Používání vlastních komponent je samozřejmě možné, ale jejich psaní a údržba mohou být velice nákladné. Proto je vhodné použít nějaký již napsaný UI framework, jako je například populární Bootstrap, který již obsahuje styly a javascriptový kód pro veškeré komponenty napsané. Použití samotného Bootstrapu společně s frameworkem využívající virtuální DOM, jako je Bobril, samozřejmě je možné, ale mnohem jednodušší je využít framework Bobril Strap. Jedná se o framework, který převádí komponenty Bootstrapu do komponent Bobrilu. Tyto komponenty pak mohou být použity úplně stejně, jako jsme si ukazovali v předchozích příkladech. Příklady použití Bobril Strapu najdete na adrese bobrilstrap.com, kde se nachází kompletní dokumentace korespondující s dokumentací Bootstrapu. Pouze ukázky kódu jsou napsané přímo s Bobrilem v TypeScriptovém stylu. Nachází se zde i kompletní návod, jak aplikaci s Bobrilem a s Bobril Strapem zprovoznit. A nyní si pojďme ukázat, jak Bobril Strap použít v naší aplikaci. Nejprve si Bobril Strap přidáme do naší aplikace. To provedeme nainstalováním npm balíčku. Dále si do index.ts naimportujeme balíček Bobril Strap. A ten pak si inicializujeme. A nyní máme vše připraveno. Jako první si přepíšeme hlavní stránku. Jak píše dokumentace, obsahy našich stránek musí být obaleny v kontejnerech. Čili takový kontejner si přidáme do naší hlavní stránky. Teď se naimportujeme Bobril Strap. A začneme s přepisem. Bobril Strapové komponenty je možné používat jako standardní TSX-kové komponenty. V naší aplikaci budeme chtít mít header, kde bude nadpis Bobril a následně bude obsah stránek. Jak takový header napsat, se opět můžeme inspirovat v dokumentaci. Čili přidáme si BS navbar, jeho obsahový kontejner, v něm navbar header, a navbar brand, nebo je náš nadpis Bobril. Dále přidáme hlavní obsah, jeho kontejner a naší to-do aplikaci. Náš obsah navíc budeme chtít mít vždycky zarovnaný na prostředek. K tomu opět můžeme využít předefinované styly, konkrétně BS, typography, text, center. A původní obsah můžeme zrušit. Tím máme přepsanou naši hlavní stránku. Nyní se můžeme podívat na výsledek.
kde, jak je vidět, už je použitý Bootstrap, respektive bootstrapový styl a náš předdefinovaný layout ze souboru main TSX. Nyní si přepíšeme náš formulář. Opět naimportujeme Bootstrap. A začneme s přepisem. Bootstrap využívá pro definici layoutu řádků a sloupců. Pro náš formulář si nadefinujeme jeden řádek přes celou šířku. K tomu opět využijeme Bootstrapový komponent bsrow pro řádek, bscol pro sloupec, span bude celých 12, bude to pro velikost bs size large. Bližší informace o tom, jak definovat layout, si najděte na stránkách bootstrap.com. Obsahem našeho formuláře bude textbox s přidruženým tlačítkem. Opět na to, jak to udělat, se můžeme podívat do dokumentace, konkrétně do input group, button add-ons. Čili přidáme si input groupu, ve které bude jeden input text, jehož hodnota bude stejně jako v předchozím případě to do store current value a na onChange budeme provádět ukládání nové hodnoty. Dále si přidáme input group button, v němž bude nadefinovaný button, jehož label bude stejně jako v předchozím případě add a na onclick provedeme přidání položky. Tím jsme pokryli předchozí kód, který můžeme smazat. Opět úprava byla velice jednoduchá. A nakonec si ještě upravíme i samotný seznam. Opět si nejprve naimportujeme Bootstrap, a místo původního obsahu si přidáme tabulku. Čili bstable, tak jak jsme zvyklí, z klasických HTML tagů, s nadefinovaným bstbody, ve kterém budeme mapovat jednotlivé itemy. Čili stejně jako v předchozím případě to do store items, map, každá položka bude prezentována jedním řádkem tabulky. A v každém řádku se opět bude nacházet checkbox, samotná položka a tlačítko pro odstranění. Čili standardně bstd pro sloupec. A v tomto sloupci se bude nacházet ps input checkbox, který bude checked v případě, že item je completed, a na jeho onChange
se nová hodnota změní u položky přes To-Do Store. Jak vidíte, u všeho nám funguje IntelliSense díky TypeScriptu a můžeme pokračovat se definicí zbytku. Další sloupec, jehož obsahem bude title, poslední sloupec, jehož obsahem bude mobil stripový button, který stejně jako v předchozím případě bude mít titulek remove a provede smazání. Tím máme původní funkcionalitu skopírovanou a můžeme ji smazat. Nyní se můžeme podívat na výsledek. Jak vidíte, aplikace funguje, můžeme ji ještě lehce vylepšit. Takže ve formuláři vylepšíme tlačítko, které budeme disablovat ve chvíli, kdy To-Do Store is value empty. A můžeme přijet ještě barvičku pomocí option, kde opět využijeme předdefinované button optiony. Zde využijeme zelenou barvu Success. Můžeme se podívat, jak naše úprava funguje. Ano, je to disablované. Tím se to enabluje. A dále trošku upravíme zarovnání naší tabulky. Čili první sloupec zarovnáme doleva. A poslední doprava. Samozřejmě by šlo daleko lépe, ale pro jednoduchost tato ukázka stačí. Naše aplikace je tedy připsaná do frameworku Bootstrap, který obaluje framework Bootstrap. Tím jsme si usnadnili naši práci s návrhem stránky a psaním komponent, které z předchozího příkladu můžeme nyní smazat. Aplikace jde opět zbuildit, funguje a máme hotovo. Dá se předpokládat, že se standardním vzhledem Bootstrapu nebudete spokojeni a nebude vyhovovat všem vašim požadavkům. Pro tyto případy samozřejmě existuje možnost stylování. Jak stylování provádět je opět popsáno na úvodní stránce Bootstrapu, kdy pouze stačí přidat potřebný CSS soubor jako asset. To je z dnešního dílu vše, já vám děkuji za pozornost a těším se na další pokračování našeho tutoriálu.